Ahoj, já vás dám u dnešního videa a dneska to bude o kosmetice. Na tohle video jsem se dlouho těšila, ale dlouho jsem se k němu nemohla dokopat, protože jak víte, tak mi nebylo úplně dobře. A sedět tady takhle, no tu hodinku by mi dalo velmi zabrat ještě před pár měsíci, nebo i týdny. Takže jsem ráda, že jsem se k tomu dostala a jdeme teda na to. Dneska to budou novinky za minulý rok. Já doufám, že vám tohle video udělá radost, nemám tady těch novinek nějak úplně extrémně moc. Opravdu jsem vybrala věci, které jsem pravidelně používala. Úplně jako první začnu s make-upy. Make-upy tady mám za minulý rok 3. Jsou to make-upy takový lehčí, odlehčený, není to nic hutného, nic takového, co vás úplně plně zakryje, máte takovou masku. Už jsem si odvykla na tady ty make-upy a nerada je používám i v práci, prostě raději použiju nějakou lehčí vrstvu a potom to doladím třeba korektorem. Takže mám tady Estée Lauder Double Wear, ale verzi nude, takže je to taková ta odlehčená verze. Je to make-up na vodní bázi s SPF 30. Já ho mám v odstínu teda Sand. Tenhle mám teda moc ráda, strašně příjemný make-up. Potom druhým make-upem, který tak nějak v tom roce vyšel, byl Hello Happy od Benefitu, zase takový lehčí make-up. Já mám asi 5 odstínů, takže používám, střídám, zrovna držím v ruce 3, ale na mě momentálně, jak jsem vybledla ze zimy, je samozřejmě 1 a v létě jsem používala tu 2, 3. Takže Hello Happy, taky takový odlehčený make-up. Ono asi potom bude záležet na vás, jakou značku preferujete, kterou máte radši a tak. A za mě asi úplně nejlepší ze všech 3 tady těch make-upů, ale potřebuju světlejší odstín, tak to je Makeup Forever Reboot make-up a ten je absolutně úžasný. Strašně krásně sedí na pleti, příjemně se mi nosil, neměla jsem pocit, že bych ho nějak cítila, to ani u těch ostatních, pokud hláte něco na běžný denní nošení, úžasný. Takže tady ten můžu doporučit, akorát já potřebuju světlejší odstín, protože tenhle jsem nosila vlastně po létě. Tak, takže to by byly tady ty 3 make-upy. Jsou to všechno dražší make-upy z drogerie, se nic tak nějak neobjevila. Pokud byste hledali nějaký make-up v drogerii dobrý, tak si myslím, že Catrice HD a nebo třeba L'Oreal True Match. To říkám už roky, že tady ty make-upy mám moc ráda. Jako další tady mám korektor. Korektor ten mám jenom jeden. Já vím, že v minulém roce vyšly nějaký korektory, třeba od L'Orealu, mám je tam, ale mě prostě tolik neseděly. Vím, že některé blogerky je hodně chválili, naopak některé je nechválili a já jsem právě v té vlně, že moc mi nesedly. Já ho mám právě dneska pod očima a prostě mě ten korektor přijde takový hodně hutný. Takže jediný make-up, který můžu doporučit a který jsem si hodně oblíbila i právě v práci, tak to je Makeup Forever HD, tady ten Ultra. A tohle mám zrovna odstín číslo 11 a ten jsem používala prostě pořád a mám ho strašně moc ráda. Je takový lehký, ale zároveň zakryje, nezalízá mi nějak do vrásek. Zase je to dražší korektor z těch levnějších, jak říkám, tam jsem letos nic úplně extra neobjevila. Zase pokud bych měla doporučit třeba z loňských let, tak korektor od Catrice HD sedí k tomu make-upu, tak i ten korektor je moc fajn. Co jsem používala prakticky celý rok, a to úplně miluji, a snad si to vezmu i do porodnice, tak to je tady to Mario Badescu Facial Spray. Já mám ještě jeden právě se zeleným čem, ten mi přijde ještě o kapinku takovej lepší, a ten už mám právě, a vlastně nemám ho ani nějak moc potřebovaný na to, že jsem se s ním stříkala jako prakticky pořád, i když jsem neměla make-up. Tohle je varianta s aloe vera, bylinkami a růžovou vodou. Taky úžasný. Upřímně nevím, kolik tady ta voda stojí, protože mě to přišlo do PO boxu, přišlo mi to do schránky, ale určitě bych si ho koupila. Já jsem třeba v minulých letech používala hodně Avène termální vodu a prostě na to osvěžení v létě, anebo i takhle celkově na osvěžení toho make-upu je to úplně úžasný. Já se tím vždycky vlastně nastříkám, když ten make-up mám hotový, ještě před nanesením řasenky. Takže tohle mám strašně moc ráda, různý tady ty spreje. Já už ani nepoužívám nějaký fixační spray, něco takového, ale spíš takovýhle nějaký osvěžující. Jako další tady mám Foreo. Foreo jste taky viděli v minulém roce, já jsem s nimi vlastně navázala spolupráci a měli jsme nějakou půlroční spolupráci, že jsem každý měsíc nebo ob měsíc a tak vydala nějaký příspěvek, video, cokoliv prostě s Foreem. Já jsem vlastně v loňském roce používala tady to Foreo, to fialové, je to Foreo na citlivou pleť, já jsem si ho takhle záměrně vybrala, a protože jsem se bála toho, že ty jiné varianty by byly třeba moc, moc takové drsné na té pleti a tak. Teď jsem si vybrala tady tu fialovou variantu. Jediná věc, která mi na tom Foreu vadí, je ta, že vlastně to musíte propojit s telefonem.
Takže to je taková jediná, protože třeba na ty cesty nechce se mi to kolikrát propojovat, prostě nejradši bych zmáčkla nějaký čudlík a už by to fungovalo, ale musí se to propojit teda s telefonem. Zase na druhou stranu je to dobrý v tom, že tam všechno vidíte, všechno si nastavíte, všechny ty masáže, jak dlouho chcete a tak dál. Takže ono to je takový dvousečný, na jednu stranu super, na druhou ne. Já jsem ho používala opravdu pravidelně i přes ten podzim, když jsem zvracela, protože ta pleť dostala hodně velký záhul, já jsem byla úplně dehydratovaná, vlastně i dneska za chviličku jdu k zubaři, protože se mi zkazily i zuby, prostě si to miminko vzala to nejlepší, tak nějak ze mě. A já skrz to zvracení jsem málo pila, protože mě dělala špatně opravdu i obyčejná voda. Takže vím, že na tom těle se to hodně projevilo, že jsem byla úplně vysušená a tady to bylo fakt skvělý, protože mi to krásně promasírovalo tu pokožku, zbavila jsem se těch odumřelých kožních buněk a jak říkám, hezky to promasírovalo. A potom mi přišlo, myslím, že někdy ke konci roku, jestli se nepletu, Foreo UFO, a to je vlastně na masky. A taky jsem to využívala často a bylo to právě asi skrz to, protože já jsem normálně lajdák na dávání si masek a tak, mě to prostě moc nebaví. Ale to Foreo UFO jsem používala, protože to byla zaprvé rychlovka, ono to je zapracovaný za nějaký, myslím, 2 minutky, prostě fakt strávíte v koupelně 5 minut. Tady se to vlastně hezky i nahřeje, takže mám fakt pocit, že to něco dělá na té pleti, že to zapracuje ten produkt do té pleti a používala jsem to asi fakt jako jisté nutnosti, že jsem cítila, že ta pleť je úplně dehydratovaná. Takže Foreo, to by byly další takhle 2 produkty, co jsem používala v minulém roce z takových těch přístrojů. Co se týče obočí, tak na obočí jsem používala primárně od Nixu, to vám tady někam dám, já vám vždycky dám, zkusím se dát nějaký alternativy, pokud to bude třeba dražší produkt, tak levnější a tak dál. A nebo právě tady ty tušky od Benefitu, myslím si, že tady se nic nezměnilo, prostě obočí tam ve vodí Benefit, případně ten Nix, pokud chcete nějakou levnější variantu. Dneska mám třeba gel od Benefitu na obočí, ale spíš jsem používala ty tušky, se přiznám, protože i když jednu dobu jsem měla raději gel, protože lépe drží, tak ty tušky jsou prostě rychlejší ráno při té manipulaci. Takže na takový ten 5-10 minutový ranní make-up jsou ty tušky úplně skvělý. Z řasenek tady mám taky jenom jednu a to je tady ta od L'Oréalu. Já jsem si ji teďka chtěla koupit v drogérii a přijde mi teda trošičku dražší ta cena. Samozřejmě je to L'Oréal, takže není to úplně za 100, a stála myslím, že 300 korun. A záleží na, v jaké drogérii na ní narazíte. Řasenka se jmenuje Unlimited Mascara a tu řasenku jsem měla fakt ráda. Tahle je voděodolná. Já jsem teda neměla tu klasickou verzi a moc ráda bych ji vyzkoušela. Ale mě strašně vyhovovala v tom odličování a i vlastně v tom nanášení celkově i ta aplikace. Ona má teda takovejhle ohýbací kartáček, ten si myslím, že jako neměl úplně na mě nějak vliv, že by to nějak pomohlo při tom nanášení, při té aplikaci, ale ten štěteček je takovej konický, moc mi vyhovovaly i takovej ohybatelný, takže opravdu jsem se dostala do všech těch míst, já mám docela menší oči, takže mi vyhovovala, udělá krásný černý řasy, fakt super řasenka, jej mám úplně vypotřebovanou, což se mi málo kdy stane, že mám vypotřebovanou úplně do dna, už tam nic nevyhrabu a mě vyhovuje i to odličování, protože ona na těch očích jakoby tak stvrdne, ty řasy vám nepadají, já jsem se bála toho, že to bude nějak padat, ale nepadají a strašně dobře se mi prostě odličuje, takže nevím, prostě ta textura té řasenky mi strašně moc vyhovuje a je to za poslední roky fakt řasenka, kterou jsem vypotřebovala úplně do dna, což se mi úplně nestává, protože většinou dostanu zase nějakou novinku, zase ji začnu testovat, ale k téhle jsem se prostě vracela celé léto, měla jsem ji sebou i na dovolené a opravdu je voděodolná, takže jsem za to ráda, protože kolikrát přijde voděodolná vůbec není, já jsem pak jak panda. Teďka bych se posunula k pleti, rozesněvač tady nemám žádný, ale mám tady tvářenku od Clarins. Tady ta mi strašně vyhovovala svojí barvičkou, je to taková meruňková se zlatavýma třpitečkama, je to odstín Cheeky Boom a je to tvářenka Long Wearing Blush. Upřímně nevím, kdy mi tady ta řasenka přišla, myslím si, že někdy na podzim a myslím si, že teďka bude úplně ideální právě na jaro a na léto. No a co se týče nějakých bronzerů, tak levnější variantu tady mám Models Own, ale to jsem vám úplně nechtěla ukazovat. Pokud by vás to zajímalo, tak tohle je Deep Tan 02, matující bronzing powder. Tohle je taková, řekněme, levnější varianta, ale já jsem si strašně moc oblíbila bronzer od Fenty. Úplně ten nejsvětlejší, ale já nevím, kam jsem ho zašantročila. Já jsem si ho sebou opravdu brala hodně na cesty a je dost možný, že jsem ho někde nechala třeba při stěhování, nebo fakt nevím, kde jsem ho zašantročila.
ale od Fenty Bronzer absolutní topka, ať už textura, výdrž, ten odstín pro bladulky, úplně úžasný. A tohle je taková levnější varianta, pokud byste chtěli. Jo, na jiné produkty na plec jsem úplně nenarazila. Pokud byste chtěli celou paletku, líčíte se takhle primárně doma, tak vám můžu doporučit takhle od Benefitu. Měly by tam si myslím ještě být, nejsem si jistá. Tohle je varianta Bronze Squad. A tady ta se mi líbí víc, proto vám ji i ukazuju, protože je tady světlá, klasická hula od Benefitu, co už znáte všichni. Hula karamel, takže trošku tmavší v létě, taky se mi využila, i když jsem opravdu bledá. Potom tady je teda klasika koralista, tvářenka, gold rush a cookie. Nádherný zlatý rozesňovač, který je už i samostatně a musím si pro něho 100% jít. Co se týče paletek, tak mám tady tři. Mám tady tři varianty a vlastně tři takové varianty, že si každá z vás může vybrat. První varianta je Huda Beauty. Já moc stíny od Hudy nemusím, nebo nemusím. Jsou fajn, mám tam velkou paletku, ale preferuju Anastasia Beverly Hills, prostě se mi s ní pracuje líp. Ale pokud byste chtěli nějakou malinkatou paletku na cesty, kterou já využívám vlastně prakticky pořád, když někam jezdím, protože tady zrcátko je malá, skladná, ještě si chci koupit určitě i jinou variantu, tak tohle je určitě vaše volba. Tohle jsou ty malinkatý paletky, tohle je zrovna varianta Topaz Obsession, ale jsou tam fialový, zelený, neonový, prostě absolutně si vybere každý. Já mám teda takovouhle variantu do oranžova s těmi stíny a jak říkám, já ji tahám pořád někde, takže tu mám moc ráda. Jako další tady mám Norvínu a to je ze všech paletek od Anastasie je moje asi nejoblíbenější. Ta spodní řada je taková neutrálnější i na to denní líčení a i potom tady tmavší odstíny nahoře jsou ty třpitivý. Zase mám ji strašně moc ráda, ty odstíny jsou přesně pro mě na denní nošení, ať už do fialkova nebo takový ty šampáň. Dole je tam taková ta velbloudí nebo studená hnědá, úplně teplá hnědá, taková dočervená, takže vybere si opravdu každý a tohle si myslím, že taková... myslím si, že ze všech těch paletek, když tam jsou takový i neutrální, a mám je nahoře taky, tak vybrala jsem právě tu Norvínu, protože se mi líbí nejvíc. Pokud chcete opravdu kvalitní paletku a už jste v tom make-upu trošičku pokročilí. No a do třetice tady mám Too Faced Nature Lust. Tohle limitka každý rok nebo každý druhej. A teď si nejsem jistá, jestli tu paletku mám už z loňska, ale mám ještě jednu tady tu variantu. Tahle je ještě o kapičku lepší, pokud ji uvidíte někde ještě, anebo pokud vyjde zase příští rok nějaká takováhle paletka pohádková, tak si ji určitě vemte, protože já mám Too Faced moc ráda, je to moje taková srdcovka, ty stíny mám moc ráda tu texturu a tahle je opravdu krásná a máte tam hodně těch očních stínů zase. Taková spíš na doma, na cestování si ji úplně nevezmete, ale fakt krásný odstíny a na tuhle určitě mrkněte. No a mám tady poslední dvě kategorie produktů a potom vám ještě zmíním nějaké produkty, které tady nemám u sebe. Jako první bych zmínila, že jsem si v loňském roce trošičku víc oblíbila houbičky. Já nejsem úplně zastánce houbiček, protože mně prostě přijde, že se v tom strašně zadržují ty bakterie. Jsou prostě špinavý, i když to vyperete, tohle je vypraná houbička a stejně vypadá, jak kdybych ji používala prostě každý den a byla neumytá prostě 2 měsíce. Ale je to takový blbý odstín, to je houbičky a je prostě strašně se to v tom drží a nejde to vyprat. Každopádně oblíbila jsem si dvě varianty, ať už tu klasickou Beauty Blenderu, od Beauty Blenderu, anebo tady tu od Fenty je to houbička, já myslím, že od Fenty, nejsem si teďka jistá. Já vám tady každopádně všechno napíšu a je to houbička, se kterou se mi velmi dobře zapracovaly právě tady ty make-upy na těch vodních bázích a udělalo to takovej přirozený finish, ale zároveň ta houbička mi přijde, že udělá opravdu takový plný krytí, takže mě to vyhovovalo, zároveň jsem použila i na pudr, samozřejmě za mokra se používají ty houbičky, ale opravdu jen sama na sebe. V práci bych ji nevytáhla, protože mě to prostě přijde strašně nehygienický a musela bych na každou klientku z vlastního přesvědčení používat nějakou jinou houbičku, což je jako ekonomický nesmysl. Takže houbičky, téma houbičky, často jste se mě na to ptali, takže jo, líbí se mi ten finish s tím, ale zase trvá to s tím strašně dlouho, takže dneska jsem třeba zůstala u štětců. No a potom tady máme teda kategorie rty, co vám můžu doporučit, tak mám tady takhle dvě matné rtěnky, mám tady od Too Faced Melted Matte, velmi příjemné rtěnky a to samý platí o Anastasia Beverly Hills matných rtěnkách. Tohle jsou dvě takové miniaturky, nahoře mám ještě klasický plný verze, ale tenhle odstín třeba od Anastasie úplně miluju, to je poet. A je to nádherná barva. A já vlastně míchám i dohromady. Pokud chcete jenom nějaký lesk, tak jsem si strašně moc oblíbila tady ten od Clarins.
Vím, že to jsou zase trošičku dražší značky, ale tady ten Nature Lip Perfector, úžasný, strašně příjemný právě na to denní nošení. Když nemáte chuť se úplně extra nalíčit, tak jsem volila právě takový nějaký základ obočí, trošičku upravit pleť korektorem, dát si řasenku a nějaký balzám nebo takhle lesk na rty a volila jsem právě tady ten Clarins, který jsem i díky tomu skoro vypotřebovala. No a potom tady mám teda posledních pár produktů z té péče, pokud by vás to zajímalo. Úplně nejoblíbenější vlastně přípravek na odličování je gel a ten vám tady někam dám fotku. Bohužel nejde sehnat v České republice, pokud to víte a víte, že někde jde sehnat, tak mi to klidně napište, já si koupím do zásoby, ale já jsem si ho koupila právě loni na začátku roku na Slovensku a hned jak tam někdo pojede, tak mu musím říct, ať mi koupí nějaký Z2, protože je úžasný, vůbec nevysušuje, já ještě ráda používám gely od Clinic, to vy víte, na odličování, ale nevím, přijde mi, že když to potom používám dlouhodobě ten produkt, takže stejně ta pleť na to trošku zvykne a trošičku to má tendenci vysušovat. Takže tady ten je úplně skvělý a samozřejmě ta cenová kategorie je úplně jiná, protože já jsem ho koupila běžně v drogerii, stál mě 300, 200 a mám ho opravdu rok a ještě není spotřebovaný, takže úplně skvělý odličovač, mám ho ve sprše, to úplně miluju, já už prostě skoro vůbec nepoužívám tamponky, jenom když někde zapomenu nebo když někam jedeme a beru si nějakou malinkou micelárku. Taky jsem minulý rok používala čistící gel od Garnier, ten jsem používala ráno na takový osvěžení ty pokožky před make-upem, takže ten jsem taky měla moc ráda. Potom, co se týká nějakých šamponů, tak celý rok jsem úplně nejvíc používala Garnier zelený čaj. To je vlastně takový přírodnější šampon, neměly by tam být žádný silikony a tady ty věci. A vypotřebovala jsem asi 4 lahvičky za celý rok, 3-4 lahvičky. Mezitím jsem ještě zkoušela třeba nějaký jiný šampony, ale tenhle jsem měla moc ráda. Co se týče nějakého denního očního krému, a tak to vám tady dám nějaké fotky, co jsem používala takhle přes rok, abyste viděli, co jsem si oblíbila. A poslední takovej univerzální zázrak je pro mě bambucké máslo, které jsem používala ať už na rty, nebo právě když jsem měla hodně suchou pleť, tak na pleť, takhle na ten podzim, v zimě spíš teda. Napište mi, jestli máme nějaké společné takhle oblíbence, nebo něco vám vůbec nesedí, budu ráda, když napíšete do komentářů, protože zase třeba já mám mastnější pleť, to by bylo dobrý říct takhle na začátku. Vím, že tady mám třeba spoustu nových lidí, tak je pro ně důležitá tady ta informace, protože samozřejmě, když mě ten make-up sedne, tak to neznamená, že to může sednout někomu, kdo má úplně suší pleť. Ale já si myslím, že zrovna třeba ty make-upy, ty jsou opravdu univerzální, protože jak jsou na té vodní bázi, tak si myslím, že právě na té suché pleti, že ji tak nezatěžují. Já jsem to používala i na podzim právě, kdy se mi trošičku pleť změnila, trošku zašla kopat. Holka musí být u toho. Právě na tu masnou pleť, že ji zase tolik nezatěžují, ten mas pořád může tak nějak asi kolovat tou pletí, což zní divně, ale asi si rozumíme, že ta pleť může pod tím dýchat, že ji to úplně nezatíží, takže třeba ty make-upy si myslím, že jsou takový univerzální. Ty paletky taky, vidím tam tu pigmentaci, jak se mi s tím pracuje, ale věřím tomu, že třeba Anastázie někomu nevyhovuje, protože trošičku víc práší a třeba s ní neumí tolik pracovat, nebo mu s tím nejde tolik pracovat, anebo celkově mu prostě nevyhovuje ta konzistence stejně tak jako u ostatních produktů. Takže dejte mi tohle vědět dolů, jestli jsme se shodli, neshodli, nebo vaše právě oblíbené produkty, na které se vám třeba podívat. To by byly teďka kosmetika, dlouho kosmetika nebyla, tak doufám, že vám to udělalo radost. Já si myslím, že se k tomu vrátíme někdy takhle na podzim, že se budeme pokračovat s nějakými tutoriály a tak. Teď jsem se úplně necítila na natáčení tutoriálu. A tohle by bylo ode mě pro dnešek všechno, mějte se krásně, nebo od nás. A ahoj, někdy příště.